těm koncertům, které teď vlastně dělám s Janem Čižmářem, cyklus koncertů hudby, na kterých maluju obrazy naživo přímo před diváky, na těch zvláštních místech, v těch historických sálech, tak k těm koncertům bych chtěl říct tuhle věc. Je to prostě malování na místě, s tím, že je ten, jsem já vlastně jako malíř vydán na pospas tomu času, který tam mám. Jsou to všechno koncerty hodinové, vlastně to vychází většinou na hodinu, fakt plus 5 minut, minus 5 minut. A jsou to skladby, které nikdo vlastně neslyšel. Většinou to jsou skladby, které Honza Čižmář, loutnista a zároveň teda muzikolog, našel někde v archivech. Hrály se 400 let zpátky někde na zámku a nikdo je vlastně od té doby neslyšel a já jsem je neslyšel. Takže je to trošku něco jiného, než jak jsem říkal, že maluju na hudbu, kterou mám zpracovanou. To dělám rád, že vlastně maluju obrazy inspirované hudbou, kterou už mám v sobě zpracovanou a znám ji z paměti. A tohle je trošku něco jiného, protože já tu hudbu neznám a maluju vlastně na hudbu, která v tom momentu zní poprvé. Je to opravdu to vlastně premiéry těch skladeb. A já přímo v té chvíli vlastně s otevřenými smysly zachycuju to, co vlastně to ve mně vytváří, ta hudba, tu energii z té hudby se snažím zaznamenat a ten význam té hudby přečíst a vlastně ho namalovat, zachytit. A zajímavé je to v tom, že já vlastně ty skladby opravdu neznám a vím jenom počet těch skladeb třeba ten večer, takže se v tom musím nějakým způsobem orientovat a je zajímavé, že se stalo úplně pokaždé na všech koncertech, že vlastně se to opravdu přesně propoje s tou hudbou, s tou atmosférou té hudby a domaluji přesně v ten moment, kdy oni dohrajou.